Začíná druhá polovina ledna a my se nacházíme v období masopustu, v období, které začíná po svátku tří králů a končí 40 dnů před velikonočními svátky. Letos jeho konec vychází na 9. února. Lidé si někdy myslí, že v období masopustu se nemá jíst maso, ale opak je pravdou. Název tvoří základy slov masu popusť, tedy pořádně se najes masa. Masopust od nepaměti představoval období hodování a veselí mezi dvěma postními dobami. Probíhaly taneční zábavy, zabíječky a svatby. Poslední čtvrtek tohoto období, zvaný tučný čtvrtek, byl spojován se zabíječkou a hostinou. O masopustní neděli v pondělí a úterý se konaly různé rituální úkony, průvod masek a masopust končil úterní taneční zábavou. O půlnoci ponocný zatroubil na roh a rychtář všechny vyzval k rozchodu. Na Hlinecku se drží zvyk staročeských maškar v téměř nezměněné podobě a tento pradávný obyčej, tradovaný po generace zdejšími obyvateli, byl v listopadu roku 2010 zapsán na seznam UNESCO. Za doprovodu dechovky vesnicí prochází obvyklá sestava laufer, ženuška, kobila s rasem, Židi a Turci, slamění a kominíci. Obchůzky se konají spontánně po několik generací a do kostýmu se většinou převlékají muži. Když vyprší čas maškár, nastává večerní zábava v místním hostinci. V současné době už nemají masopustní průvody rituální charakter jako dřív, protože lidé na vsi nejsou tak závislí na úrodě zemědělských plodin. Příprava na maškary a všechna práce i radost kolem nich však místní obyvatele stmeluje a obohacuje nejen je, ale i všechny příchozí, kteří si masopustní obchůzky nenechají ujít. Radostné a spontánní maškary lákají dospělé i děti a pro mnohé jsou očistným rituálem a předzvěstí jara tak, jak tomu bylo v dávných dobách. Masopustní obchůzky proběhly o víkendu ve Vítanově stanu a na Včelákově. 30. ledna nás čekají na Veselém kopci v Hamrech a Jeníkově, 31. ledna v Hlinecké části Blatno, 6. února ve Studnicích a ve Vortové a s masopustem se rozloučíme v Hlinsku v úterý 9. února.